Takže já vás zdravím. Tohle je vlastně moje první video na YouTube, tedy na kterým jsem já. A rozhodl jsem se tady udělat takovej něco, čemu se teďka říká tech. Doctor Who tech. Potom jsem viděl pár takovýchhle zmršených věcí o doktorovi. Tak jsem se rozhodl, že udělám takovou vlastní verzi. Takže se na to podíváme. Máme tady 11 otázek, aspoň to jsem našel já. První. Když jsi začal být fanoušek doktora Who? No, tak já jsem se na to začal dívat v roce, to bylo 2011, někdy v září nebo tak. A začal jsem vlastně od úplně prvního doktora, protože jsem to tak bral a i teďka to tak beru, že bych se měl na každý seriál dívat od začátku, což mi trochu narušilo to, když se začal Doctor Who vysílat v české televizi, takže jsem dostal tak říkajíc nějaký spoilery. A v podstatě od té doby, nevím, jsem si řekl, že to je prostě dlouhý seriál, tak zkusím se na celý podívat. Zatím se mi to celkem i daří. Sleduju klasiky podle toho, jak na ně vycházejí titulky na doktorhu.cz. Dobrá stránka, doporučuju. A to je asi v téhle otázce všechno. Pak tady máme druhou, oblíbený doktor. No, tak to je trochu složitá otázka, protože já nemám úplně nějakého, který bych se úplně neoblíbil, ale kdybych měl nějaký doktory vypíchnout, tak by to byl asi třetí doktor, protože ten byl takový nejvíc cool, takový akční. Pak čtvrtý doktor, to je s ním byla největší sranda. A pátý doktor, protože ten byl asi podle mě ze všech nejhodnější. Aspoň co jsem zatím viděl. A pak si z těch nových asi devátý. Ten mě přišel asi takový nejlepší. Tak tady máme třetí otázku. Oblíbený společník. No. Já mám asi nejradši... No, si jich zase bude trochu víc. Asi úplně nejoblíbenější bude Sarah Jane Smith. Potom Jamie McCrimmon. A Romana. Bude asi moje a... Líbila se mi možná víc první Romana než druhá. Nevím proč, byla jako má drsnější než druhá. Tak tady máme čtvrtou otázku. Oblíbená epizoda. No. Mně se teda... Asi úplně nejvíc se mi líbilo Genesis of the Daleks. To byl docela takový drsný příběh. A pak se mi dost líbil, jak se to jmenuje, City of Death, kde je doktor s Romanou v Paříži. To je dost zábavná věc. A celkem příběhy, který se točí kolem klíče času, což je myslím 16. série, tak jako celek se mi taky docela jako docela líbí. Pak tady máme nejméně oblíbená epizoda. No. Nevím, jestli tam je přímo něco, co by se mi nějak nepozdávalo. No. Teďka, co jsem viděl, na 12. doktora se teďka teda koukám.
tak se mi úplně moc nelíbily příběh s Robinem Hoodem, Robot of Sherwood. Ale nevím, jestli bych řekl, že to je jako nejmíň oblíbený. A pak pár příběhů byly s prvním doktorem. Taky se mi tam něco úplně, ale teďka si nevzpomenu, co to bylo. Nejméně oblíbený společník. No. Nevím, jestli tam, no, trochu mě štvala Viktorie s tím, jak byla taková, nevím, nedostala tam nějak moc jako prostor se nějak pořádně projevit, furt tak jenom jako byla taková ufňukaná, nevím, no, aspoň mě to tak jako přišlo, tak to by možná byla nejméně oblíbená asi, ale tady máme nejméně oblíbený doktor. No, já nevím, no. Jako, teďka nechci říct, jako, že to nemám rád, ale jako, tak jako nejméně oblíbený asi bych řekl desátý, nebo no, asi desátý doktor. A jedenáctý je takovej, spíš asi ten desátý bych řekl, že je asi nejméně oblíbený, ale mám ho rád taky, jako to, o tom žádná. Který moment se tě dotkl nejvíc? No, docela drsný bylo, když, takhle, dvě věci, jednak když tam zemřel Adric, když jsem ho teda jako neměl moc jako rád, tak to bylo docela jako drsný. A potom docela takový blbej moment, nebo blbej, takový jako, co mě docela jako dostalo, bylo když odešla Susan a pak tam byl ten doktorův projev, proslov, tak to bylo docela, jak se řekl anglicky, touching. A nejlepší monstrum v Doctor Who. Nejlepší. No. To je těžká otázka. Já bych řekl. Není to přímo monstrum, je to další pán času, čili Vládce, ten mě docela jako bavil. Teda aspoň jako ten první, který ho hrál Delgado. Ten byl fakt jako dobrý a potom Zontarani v těch starých dílech byli dobrý. Potom tady máme nejhorší monstrum. No. Já bych řekl, že se mi teda fakt nějak moc nezaujalo. Nebo nezaujalo, jako teďka v nových dílech mě trochu štvou třeba Dalekové. Nebo Kyberlidi, který ale spíš jenom protože tam jsou jako pořád. Ale ne, že bych jako řekl, že jsou jako nejhorší, to ne. Ale nevím, co bych asi, možná Krol byl takový, taková blbá věc. Proč máš rád doktora Hu? No, proč? Protože je to prostě parádní seriál. Tam je tam humor, je tam napětí, nějaká ta romantíka, že jo. Je to sci-fi a zároveň trochu fantasy. Já myslím, že prostě je to asi jeden z nejlepších seriálů, jako co existuje. Takže asi takhle. No. To by asi, no, tak to jsme probrali všechny otázky.
Takže díky, jestli se na to video podíváte a ahoj.